Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alena Mornštajnová. Alena Mornštajnová je hvězda české literatury s velmi úspěšným, zejména román Hana, ale i ty další, teďko poslední je který? A to jsem vám donesla, jestli smím. No to jste hodná. Vestičky z naší zahrádky. To jste hodná, Tiché roky. Tiché roky. Děkuju moc. A protože si myslím, že hodně jezdíte autem, tak se vám možná bude hodit audiokniha. To dělám, audioknihy mám rád a vždycky jsem opatrný na to, kdo to načet a jak. Pouštím a tohle je moc pěkné. Jo. Ano, ano. No, ale měli bychom říct takový, aby to nevypadalo, že vás chválím jen tak pro nic za nic, řekněte ty vaše prodeje a ocenění a zájem o autorský práva. Možná mohla byste to... To mám opravdu já sama, tak já ráda. No. Já se pochlubím. No. Napsala jsem 4 knihy pro dospělé a 1 knížku pro děti. Moje první knížka byla Slepá mapa a to je taková knížka, na které jsem se naučila psát a proto ano, jsem ji psala tak, říkáte, tak dlouho. Že jste ji psala 10 let nebo co? Psala jsem ji 10 let a další 2 roky, skoro 3 roky trvalo, než knížka vyšla, než spatřila světlo světa. A vy někde říkáte, jak jste si řekla, že budete psát, sedla jste si a nešlo to? No, vůbec to nešlo. Což je oblíbený a známý traumatický moment té nepopsané stránky, že? Tak vy jste ho prožila obzvlášť intenzivně. No, já jsem po tom dlouholetém těšení, že začnu psát knihu, sedla k tomu počítači s takovou naivní představou, že prostě ten příběh, který jsem měla vymyšlený, mi bude proudit tou hlavou a já budu jenom psát a psát. Jo, jo. No a sedla jsem k tomu počítači, takhle jsem zvedla ty ruce a ty ruce mi tak zůstaly. Takže jsem nenapsala. První den jsem napsala první 2 věty. A to byl velký úspěch. První věta byla, jmenuji se Aneška. A druhá věta byla, moje maminka se jmenuje Alžběta. A tím jsem první den měla... Vyčerpaná, ano. Natáhnout se po dnešku. Bože, jak já jsem vypsaná. Ano. Proto jsem to psala těch 10 let. Druhá kniha, ta už byla rychlejší, ta už mi trvala tak možná 3-4 roky. Tam jsem pochopila i, že musím rešeršovat dopředu, že ty rešerše během toho psaní to hodně zdržuje. Jo, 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 jo. Potom ta Hana, to je taková srdcovka, protože to je z mého rodného města. No a to jsem psala taky, tak asi pracovala jsem na ní 4 roky. No a Tiché roky, ty vyšly letos na jaře a to už jsem psala možná tak i s rešeršema 3 roky. Jo, to už byla rychlovka na vás. Jo, ale mně se ty knížky překrývají. Já někdy, když dopisuju knížku, tak už si rešeršuju na další. Na další. To tak jako baví. No ale tak řekněte stručně ten výčet úspěchu, aspoň těch základních, který si sama považujete za dobrý. Tak... Jednak ty prodeje. Jednak ty prodeje, tak prodeje mám pěkné. Všech mých knih se prodalo asi 200 tisíc, takže to je docela slušné. Ano. Někdo prý měl zájem o práva na tu Hanu? Práva filmu, no je to krásná divadelní hra, to se musím pochlubit, protože na to jsem obzvlášť hrdá. Já jsem od toho nic moc nečekala, protože ona, ta Hana, má takový poměrně dost komplikovaný příběh. To jsou 3 časové roviny. Aha. A tak jsem si říkala, že bude těžké to převést na divadelní pekna. Jo. Ale v Národním divadle v Brně to zvládli bezvadně a já jsem byla velice, velice překvapená, jak se jim to povedlo. A prosím vás, vy jste ale říkala, že jste se těšila na to, jak budete psát. A jak jste se teda těšila, když pak jste seděla před tou nepopsanou, i když ten nepopsaný papír je známý syndrom. Ale jako od kdy jste se těšila, nebo jak se k vám dostal do hlavy to, že chcete psát? Já jsem to tak nějak v hlavě měla od mala. No, tak to jako, to, já nevím. A jako malá jste si taky psala něco? No, zvláštně ne, že já jsem nepsala, že jsem četla, ale ono totiž psát v té době, to mě ani ty slohovky moc nešly. Zkuste něco napsat ve ŘSR a já nevím, nějaké ty výročí, to mě moc nebavilo. To jsem tak nějak tušila, že sice psát chci, ale tohle psát nebudu. Tohle nebudu. Takže, no a navíc jako člověk, jak ten život je takový složitý, jak... Člověk nevždy se dostane k tomu, co chce hned, takže já jsem třeba taky studovala až později, až když jsem měla děti, měla jsem rodinu. Jo. Začala jsem překládat, protože to jsem věděla, že to překládání je skvělá cesta k tomu psaní. Takže teprve potom k tomu psaní, když jsem se konečně dostala, tak jsem měla pocit, že to nemůže být zas taková věda. No a byla jsem velice nepříjemně překvapená, že ona to taková věda je. A překládala jste co první?
No, já jsem překládala takzvanou červenou literaturu. Aha. Ale tomu jsem se dostala tak, že já, když jsem dostudovala, tak jsem... Pardon, abyste studovala? Já jsem vystudovala filozofickou fakultu, obor angličtina, čeština na Ostravské univerzitě, ale při zaměstnání, takže já jsem vlastně... Já mám gimpl při zaměstnání. No. S tím, že jsem nechodil do zaměstnání. Protože abych to neutáhl, bo boje. Já mám gimpl denní a po gimplu mám dokonce ještě výpočetní techniku. Protože, tak my jsme sourozenci skoro. Protože já jsem se nedostala na žádnou vysokou školu, nedostala jsem se na tu vysokou školu, co jsem chtěla. A když jsem se ani po druhé nedostala, tak jsem se vdala. A protože jsem potom byla záhy na mateřské dovolené, tak moje maminka, ona je taková akční, za mnou přišla a říkala mi, ty si tady na té mateřské tak flákáš, měla by si něco vystudovat. No a u nás ve Valašské Meziříči tehdy otevírali jediné dálkové studium a to byla výpočetní technika a zpracování informací. To ale dobrý. No bylo to skvělé, protože jestli jsem měla s něčím problémy, tak to bylo s matematikou a se vším, co se týká takových těch oborů. Takže jsem si říkala, udělám mamince radost, přihlásila jsem se na školu, studovala jsem první ročník, jsem chodila takto do školy těhotná, druhý ročník jsem odcházela domů kojit. No a sotva jsem dostudovala, tak přišla revoluce. Aha. A na té škole potřebovali učitelku angličtiny. Tak říkali, ona tady chodila nějaká Morštajnová, asi nebyla tak úplně blbá a umí anglicky, tak se jí zeptáme, jestli by k nám nešla učit. A tak já jsem se vlastně dostala k učení, což vůbec jsem nikdy neměla k plánu, protože já jsem chodila do školy dost nerada. No to je jako, já koukal z okna pořád. A odkud myslíte, že se bere moje fantazie? Já jsem seděla ve škole a přemýšlela jsem, vymýšlela jsem si příběhy, no. Vůbec jsem neposlouchala, co se okolo mě děje. Já vymýšlel příběhy, jak se odsud dostat. Kdy už to skončí. A pořád jsem koukal z okna, 9 let, na základní škole. A já jsem doma se slzama oznamoval, jsem to vydržel, že to skončilo a oni řekli, že by chtěli střední. No, ale to už byla dálkově. No tak potom, no, ale pak jsem si dělal kurz podvojného účetnictví a daní, to jsem si dělal po revoluci. Tak to se teď hodí. No tak to vůbec nedělám. Já vím, po revoluci. Máme na to lidi. Ale ne, ale tak byste dělala tu výpočetní techniku, to máme podobný příklad. To je takový zvláštní svět, když člověk je někde, kde vlastně nikdy být nechtěl, že jo? No a zvláštní taky bylo, že v době, kdy jsem to studovala já, tak to byly děrné pásky, děrné štítky. No já bych. To je teď někde úplně jinde, takže... Já když jsem studoval, teda to byl kurz, ten trval asi 14 dní. Tak já jsem se ptal, jak to budeme dělat na počítači a naměřoval ten instruktor, že počítač je jenom pomůcka. Ano. Že budeme používat tiskopisy. Ano. A já jsem mu říkal, že si to nemyslím a on řval, že jsem drzej a vzpupnej, když nic nevím, tak ať nekecám a naučím se ty tiskopisy. Ale tak jsme prošli podobně. A potom, když jste tam učila nějakou dobu? No, učila jsem tam 11 let. Aha. A přitom jsem překládala a najednou byl rok 2000 a já jsem zjistila, že vlastně to moje přání velké, napsat nějakou knihu, že jsem to nějak nestihla ještě. A že teda, jestli chci tu knihu napsat, tak musím ve svém životě něco změnit. A změnila jsem to, že jsem dala výpověď, zůstala jsem na volné noze a začala jsem tedy, myslela jsem si, že začnu psát. Jo. No, překládala jsem, stále jsem učila nějaké soukromé kurzy. No a začala jsem tedy psát tím svým tempem a psala jsem to 10 let. Dneska, když už jste renomovaná autorka, no tak vás to zase zavazuje. No, to je pravda, protože já, když jsem začala psát Pohaně, tady tu knížku Tiché roky, tak jsem věděla, že musím tu knížku napsat jinak, že to musím prostě, budu to vždycky já, tak jak píšu, píšu já, ale že to nemůže být takové to velký historický příběh, ale spíš takové rodinné, komornější drama. Takže jsem tu knížku pojala tak trošku jinak. Ale Hana vychází z vašich autentických, nebo z kontextu vaší rodiny? Částečně ano, ona se tedy odehrává od 30. až do 50. let, to já jsem ještě nebyla na světě. Ale ona pojednává o tychové epidemii, která byla ve Valašském Meziříčí v roce 1954. Mm-hmm. A to je pravda, že to jsem znala z vyprávění své tety, protože moje babička tehdy na tu tyfovou epidemii onemocněla a stala se jí taková velice nepříjemná věc, že když ji převezli do nemocnice, tak ona ve velkých horečkách bloudila po chodbách a ta horečka je provázená bludy. Ano. A ona měla takovou představu, že ji někdo pronásleduje. A jak běhala po těch chodbách, tak se jí podařilo najít snad jediné nezabezpečené okno a ona z toho okna vypadla.
A měla velké štěstí v neštěstí, že vypadla na takovou střížku, která bývá nad vchodovými dvířky. Ta ten pád stlumila a ona přežila, ale byla velmi polámaná. No a o tom se samozřejmě v rodině mluvilo, obzvlášť když přibývaly roky a ty problémy, zlomeniny se začaly ozývat, takže jsem to věděla. A tam bylo několik takových scén, které já jsem v té knize chtěla mít, třeba způsob, jakým se vyhlášel ten stav těch nemocných, protože oni ty lidi pozvali na náměstí a v určitou hodinu ten stav hlásili tlampači, nebo rozhlasem. Takže hlásili, pokud se stav zlepšoval, zhoršoval, byl stále stejný, a dokonce hlásili, i když někdo zemřel. A ta představa, že se to dozvíte někde na náměstí, mezi lidmi, úplně cizími, že vám umřel někdo blízký, ta byla takový ten první impuls, kdy jsem si říkala, že bych o tom chtěla napsat. No a teďko teda, tahle je poslední knížka, která vyšla, Tiché roky. Ano, letos na jaře. Letos na jaře, čili máte rozepsanou další? No, ano, ale to je tajem. Cože to je? Tajem, to by řekla Helenka od paní Douskové. To je tajem, jo? To je tajem. No dobře, tak kdy bude dopsaná, už víte? To nemám ještě vůbec představu, netuším. Já jako nechci se k něčemu zavazovat, ale není ani kam spěchat. Mám nápad, mám rešerše, mám napsané dvě kapitoly, pomalu postupuju dopředu, mám v plánu příští rok intenzivně psát, ale nechci to uspěchat. A to rešerše, když říkáte, to se mně líbí, protože mám podezření, že řada autorů neví, o čem to je. To mě jaksi dělá dobře, že to říkáte. Takový objem té rešerše třeba pro tu Hanu. To měla jenom jako charakterizovat, nemyslím. Takhle to nedokážu úplně přesně říct, ale řekla bych, že časově možná fakt ty dva roky. Dva roky průzkumu, rešeršování. Hledání. Načítání, zjišťování, ověřování. Ono potom další rešeršování je ještě v průběhu psaní té knihy. Vždycky narazíte na něco, co tam není. No ale takové nasávání té atmosféry, té doby, to opravdu chce, aby člověk si třeba přečetl ty knihy. Dívala jsem se na filmy pro pamětníky, abych viděla, jak třeba vypadali lidé, byty, jak co nosili na sobě. Ale to je taková docela zábavná část. No ale myslím si, že to je jeden z těch důvodů, že to je jedna z podstat těch vašich knih, které taky jim dodávají tu kvalitu, protože spousta autorů s takovou lehkostí povrchní napíšou, co je napadne, a vlastně se tváří, že to je licencia poetika, že to teda neodpovídá realitě, ale že to je fantazie. Takže to, že tomu věnete takovou péči, si myslím, je ohromně cenný a že se to na tom projevuje. Samozřejmě s tím vaším darem to umět napsat. A mimo jiné mám vám vyřídit velký pozdrav od mojí ženy Ivanky, která vás obdivuje a miluje vaše knížky. Alena Mornštejnová.